podelí šmejdí. Já jsem Richard Krieger a budu vás mít na hodinu klaní. Možná si všimli mé rady. Ano, stala se mi taková, ne, málo vtipná věc. Hlal jsem jednou badminton a zničil nic mi kombajn přijel ruce. No. Takže abychom si to zopakovali. Mám vás na planí. Takže... Takový možný, jo. No ale to je ale síla, kdo to byl? To byl Vejfouk. Vejfouk? Že ty to máš taky, pojď mě to vypelem. Hned to vypelem. Šoukni to tam, no já to vidím, to je hrozný. Takže dnes si to ukážeme. Červený čudlík zapnou, bílej vypnout, jo? Nějaký dotazy? Tak si to vyzkouší třeba tady jen ty růžovým, ty s tím zrcátkem, no ty. No pojď sem. Jméno? Říkejte mi JJ. JJ, jo? Ty ale nějak věříš, Jošku. No tak bys to prál, řekni. Tak, já vždycky, když peru, tak hrstku persilu, občas do toho přidám vaniš, to pak nestratí barvu. A většinou až 40 trošku díl, protože jinak se to svrkne, víte, a ono je to pak těsný. Ale já to mám rád těsný. To věřím, to věřím. No, umí? No, ale Štělka, abys měl co dohánět tady za ten rok, aby ses tu moc nenudil, tady ta hodina ti jde. Tak koho dál si tam vemem? Co třeba ty, slečno, co? Moc se neskovávej. Pojď nám to vyklad pěkně, nebo už to tam zaschne a nepoje to vůbec. No, Pel? Ha, pračka. To je pro mě hračka. Stačí jedna pračka a seska ho. Ty je sračka. Hey, yo, check this, baby. Napad, za to škole, jdi si sednout za pět. Moc jste tady... To nebude pro tebe tady ta škola, to nezvládneš. A co třeba tady nový žák? Jméno? Skoč do more. Skoč do more, jo? No skoč do more, pojď nám to tady. Co bys nám řekl této frakce? No! To si já bych to za 5 kilo. Za 5 kilo? A co za 5 kilo? Prodal bych to. Prodal, jo? Prodal takovýhle historický kousek. Prodal, sednou, ty. Dobrý konec. Tak mě těšilo, první hodina byla fajn. Mějte se tu. Hej, Vejfouk. Jak to, že tak smrdíš? No, Brinzo, přindaní. Teď se to totálně laglozovat. Tak. Přitom, když jsme si povídali o přestávce, co jsme všechno měli co jsme všechno dostali od svých maminek, vyprávili jsme si o tom, co jsme dělali o prázdninách. Vypadalo to asi takhle. Thank you.
Tak, stalo se, ale teď zpátky do třídy. Pauza, reklama na Danone. To máme teď. Tyhle dva, dělám si to... Parníka, ne? Parníka. Dobrý den, jmenuji se Brunhilda a budu vás mít na hodinu zpěvu. V této třídě vždycky bylo mnoho talentů. A já si vás dneska vyzkouším z vašich domácích úkolů, který jste si měli připravit. Takže kdo nám chce ukázat první číslo? Co třeba ty, tady mladej? Co? Ale jenom s Pepou. No tak pojďte. Stop, stop! Co to bylo tohleto? Jste si se mnou, za pět, palíte! Ty fogy, tímhle tím historii, ty lidi, takhle nikdo nespíval, s tím byste mohli takový karůza. No, tak kdo nám ukáže jako nějaký další číslo, co? Třeba ty tam, co schováváš? No, pojď! Ale další chcete mít sebe. No tak. Jako to tak. Ne, přines směťák. Stop, chlapci. Zkuste to znova. Takový průměrný, vy jste si